Jedem. Co mne čeká, je nejasné. Vím jen to, že zde a teď začíná můj život znovu. Pěkné, ale představovala jsem si to romantičtější. A teď? S námi se můžete vydat za letním dobrodružstvím i na podzim. Nedává to smysl. To taky nemá. A tomhle to přesně je, že někdo vezme tvoje srdce a vrhne ho jiným směrem. Podlehněte osudovému létu. To má být pozvání. Nenechte si to ujít. Každý všední večer na Prima Love.